Dobrý den, vítejte na dnešním webináři, který bude věnovaný oblasti dopravních stavieb. Webinár bude zameraný na technické řešení a inženýrské aplikace právě v mostnom stavitelství. Moje jméno je Jozef Kšňan a v společnosti Hilti Slovakia pracuji jako technický inženýr se so zaměřením na dopravné stavby. Spolu se so mnou to je dneska kolega. Dobrý den, moje jméno je Daniel Mikeš a ve společnosti Holity Česká republika pracuji na pozici technického inženýra se zaměřením na dopravní a inženýrské konstrukce. Obsah webinára bude zameraný na následující témy. Aplikace a přehled aplikací v oblasti mostného stavitelstva. Povíme si blíže o technických řešeních pre hornu a spodnú stavbu mosta, kde se budeme konkrétně věnovat kotvení mostných rýmz, kotvení protihlukových stien, kotveniu z vodidel, zábradlí, spriahovaniu betón a beton a kotvení verejne, verejného osvetlenia. Ďalšou témou budú technické riešenia pre technologii a siete mosta, kde si bližšie povieme o závesných systémov pre informačné systémy diálnic, k odvodnění mosta a poslednou témou bude detekcia a skenovanie mosta. Čo sa týká aplikácií v mostnom staviteľstve, tak rozlišujeme primárních 10 tém, kterým se jako spoločnosť venujeme. Prvou z nich sú zosilnění ríms pomocou vlepovania výstuže, spriahovanie nosnej konštrukcie pomocou spriahovacích trňov a zahnutej betonárskej výstuže, kotvení ríms systémom Hilti HPA, kotveniu zábradlí, kotveniu debnenia a revíznych hlávok, vlepovaniu výstuže a zosilnění podpier mostných konštrukcií. Takisto sa budeme zaoberať aj závesným systémom ISD a zosilnění obrubníka a kotveniu elastomerových pásov v zrkadle mosta. Tak a v ďalšom slade už předám slovo kolegovi, ktorý vám povie viac o aplikacích na hornej a spodnej stavbe mosta. Tak já děkuji za předání slova kolegovi. V následující kapitole webináře si detailně projdeme právě již zmíněné možnosti spolupráce a aplikací na spodní a horní stavbě mosta, kdy asi nejvíc se zastavíme u velmi diskutované problematiky kotvení protihlukových stěn a také se zastavíme detailněji u spřahování beton-beton a vlepování výstuže. První kapitolou, na kterou se podíváme blíž, bude kotvení Říms na mostech. Alfou omegou v podstatě dimenzování a návrhu kotvení mostní Římsy k mostovce je správné stanovení návrhových sil, které má právě kotva mezi mostní Římsou a mostovkou přenášet. V praxi se v podstatě objevují víceméně tři typy Říms, kdy buď máme Římsu vybavenou standardně jenom s vodidlem, nebo máme římsu, která bývá vybavena kombinací svodidla a případně protihlukové stěny a zábradlí. A třetí typ římsy, která se v praxi objevuje, je tzv. chodníková římsa, která se objevuje na mostech zejména v intravilánu a v obcích. A to je římsa, která je často vybavena pouze zábradlím a slouží v podstatě jako chodník. Co se týká jak už zmíněného stanovení návrhového zatížení pro, návrh, pro správný návrh kotvy mezi Římsou a Mostovkou, tak u Říms, které jsou vybaveny pouze s vodidlem, je návrh nebo stanovení návrhového zatížení poměrně jednoznačné, protože odvisí od jasně daného technického předpisu výrobce svodidla, které bude umístěno právě na té Římse. Druhým případem stanovení závrhového zatížení mezi, nebo pro kotvu římsy do mostovky může být římsa, která je vybavena s vodidlem a protihlukovou stěnou, kde v tomhle případě už je potřeba dělat detalnější statickou analýzu pro stanovení správných návrhových sil, kdy je potřeba zohlednit veškeré kombinace zatížení, které mohou na té římse vzniknout, No a třetím typem pro již zmíněnou tzv. chodníkovou římsu, tak je potřeba pro návrh zatížení sáhnout zejména do normy 91.2, která se zabývá zatížením mostních konstrukcí a navrhováním mostních konstrukcí a zde je potřeba uvažovat s tzv. nárazem vozidla do obrubníku. Nejčastějším technickým řešením a systémovým řešením pro ukotvení říms do mostovky je v praxi používaná tzv. motýlová kotva. Toto řešení je součástí jak vzorových listů v České republice, tak vzorových listů ve Slovenské republice a jedná se o již zavedené a tradiční řešení, které ale sebou skýtá spoustu nejasností, o kterých si teďka něco řekneme. První takovou nejasností je, zda se dá skutečně věřit vlastně vodotěsnosti na průchodu kotevní tyče přes asfaltovou hydroizolaci mostovky, kdy ta hydroizolace a ta hydroizolační funkce bývá často zajištěna v podstatě podmazáním jakousi asfaltovou směsí nebo mastixem velkoplošní podložky, která se potom dotahuje a vyvolává se jakési předpětí. Avšak to předpětí se vyvolává na poměrně měkký materiálu, který může v čase takzvaně relaxovat a ta vodotěsnost se může z tohoto řešení vytrácet. Další nevýhodou tohoto řešení může být, řekl bych v současné době, velmi diskutovaná věc a to je spotřeba materiálu a udržitelnost. Jak je vidět na tomhle řešení, opravdu spotřeba materiálu železa není malá. Bavíme se v průměru okolo 6 až 7 kg na jeden kus tohoto typu kotvy, což samozřejmě způsobuje značné náklady na stavbu a vůbec spotřebu oceli jako takové. Ze strany Hilty v tuhle chvilku, pokud se na stavbě používá tohle řešení, Obvykle se na nás projektanti nebo stavba obrací s požadavkem právě pro navržení, navržení té lepené části tohoto řešení, to znamená té kotvy, která vstupuje do mostovky. Co se týká toho motýlu nebo toho naohýbaného plechu, zde už návrh za námi nejde. Případným alternativním řešením pro ukotvení mostních říms na mostech může být, řekl bych, Poměrně progresivní e, systémové řešení e, nazývané Hilti HPA římsová kotva. Zde bych, se napr na, zde bych napřed chtěl zmínit e, zejména výhody tohoto řešení. První výhodou a řekl bych jednou z nejzásadnějších je certifikovaná vodotěsnost na průchodu vlastně kotevní tyče přes asfaltovou izolaci. Druhou velkou výhodou oproti standardní motýlové kotvě je jednokroková montáž, což může mít za následek poměrně velkou úsporu času na stavbě, která myslím, že je velkým tématem v dnešní době. A také, jelikož se jedná o jednokrokovou montáž oproti dvoukrokové montáži u standardní motýlové kotvy, tak je zde také jakési omezení možnosti chyby při instalaci tady tohoto řešení. Třetí, za mě jednou z nejdůležitějších výhod je to, že tohle řešení v podstatě probíhá vždy z naší strany detailní statickou analýzou, která odvisí od vybavení římsy, to znamená, jaké je zde použitý typ svodidla, zda je římsa vybavena pouze svodidlem nebo kombinace s s protihlukovou stěnou a tak dále. Také se zde zohledňují v podstatě veškeré okrajové podmínky, které do toho výpočtu a do té statické analýzy vstupují, a to je typ betonu římsí, typ betonu mostovky, okrajové vzdálenosti a tak dále. V neposlední řadě bych zmínil ještě jednu výhodu, která, myslím, při porovnání nebo při vizuálním porovnání těchto dvou systémových řešení stejného problému je vidět, a to je právě úspora materiálu. Zde tak jak vidíte na tomhle obrázku vlastně osazenou tuhle kotevní tyč, respektive kotevní tyč s hlavou, tohle je kompletní řešení pro Hilti HPA římsovou kotvu a na první pohled je vidět, že v podstatě se zbavujeme poměrně velkého množství ocely. Co by bylo ještě dobrý dodat, tím, že, jak jsem říkal, opravdu každý návrh z naší strany podléhá detailnímu statickému posouzení a naše zkušenost zatím je taková, kdy již máme poměrně značné množství referencí z tohoto řešení jak na Slovensku, tak v České republice a taky v zahraničí, jako je například Rakousko, Německo a tak dále, tak naše zkušenost je taková, že se nám daří tyhle kotvy dimenzovat právě ve standardizovaných roztečí po jednom metru. Nyní se dostáváme k další kapitole tohoto webináře a to, jak už jsem nastínil, bude velmi diskutované téma a to je kotvení protihlukových stěn. Diskutované téma je to napříč odbornou veřejností jak ze strany projektantů, tak ze strany realizačních firm, a to zejména řekl bych z důvodu, že. Realizační firmy by rádi uvítali trend osazovat sloupky protihlukových stěn z pohledu montáže a z pohledu přesnosti montáže pomocí lepených kotev. A z pohledu návrhu, to vůbec samotného kotvení, to znamená z pohledu projektantů, je to diskutovaný téma zejména ze dvou faktorů. Prvním faktorem je, že se nám poměrně velký zatížení nebo respektive jdou nám při tom návrhu kotvení vůči sobě dvě věci, které kotvení a celkově návrh kotvení úplně moc nespojuje, a to je koncentrace poměrně velkého zatížení na malém na malým místě nebo na malý ploše, a vůči tomu stavíme poměrně malý okrajový vzdálenosti Betonu. Což v podstatě jsou dvě záležitosti, které při návrhu kotvení bývají velmi problematické spojit, abychom dokázali skutečně najít nějaký návrh, který bude fungovat. Co se týká toho zmíněného pohledu z pohledu zatížení, v podstatě při návrhu kotvení protihlukových stěn je potřeba zohledňovat minimálně dva stavy zatížení. Jeden stav zatížení plyne z takzvaného normového zatížení, které se skládá z klimatického zatížení od větru a případně dle polohy protihlukové stěny vůči vozovce se zde může ještě také započítávat takzvaný odhod sněhu od úklidového vozidla. Co se týká nějaké mimořádné, mimořádného zatížení, tak to je opravdu velmi velmi diskutovaným tématem v České republice a to je požadavek TP114 technického předpisu číslo 114 od ředitelství silnic a dálnic České republiky, kdy je vyžadováno kotvení protihlukové, sloupku protihlukové stěny na takzvanou plastickou únosnost patního průřezu sloupku protihlukové stěny, což sebou přináší obrovské, obrovský požadavek na straně, na straně zatížení a jak už jsem zmiňoval, oproti tomu klademe velmi často v podstatě problematické podmínky, jak z pohledu tloušťky římsy jako takové, tak okrajových vzdáleností betonu. Týřím římsy. Myslím si, že k tomuto tématu má ještě také dost co říct můj kolega Jozef, tak bych mu teďka s dovolením předal slovo. Děkuji za slovo. Rád bych takisto len dodal, že v praxi se často stává, že kotevné plátne sa v podstate tvary kotevných plátní môžu dosť často líšiť, takisto aj geometria a konštrukčné usporiadanie s na konštrukciu rímsy a konštrukciu mosta. Ako môžeme vidieť, jedným takýmto z toho je aj priečný rez, zobrazený na obrázku vľavo, kde v detaile kotvenia si môžeme všimnúť, že samotná kotevná platňa je poměrně členitá, prechádza od povrchu konštrukcie rímsy až po tzv. líco rímsy smerom, smerom dolu z boku samotné rímsy pri tom komplexném kotvení je dobré v tom procese návrhu zvážiť rozdělení takejto kotevnej platne na zo sústavy v kotvenia na dve rozdielne samostatné kotevné platne, kde můžeme v podstatě zohladnit jednotlivé efekty a účinky zaťažení na samotné kotvy, například při zaťažení vetrom, který nám v podstatě zaťažuje konstrukci z vonkajší strany mostné konstrukce a rozdělením samotné platně na dvě samostatné úseky, s kterým je možné takisto namodelovat a posúdiť samotné kotvenie v našom softveri Hilti Profis Engineering, kde dokážeme v podstate spolahlivo verifikovať samotné kotvenie ako z vrchnej časti samotnej rímsy na šmikové účinky vplyvom zaťaženia vetrom, alebo takisto aj spodnú časť zo strany líca rímsy pre namáhanie ohybovým momentom samotnej kotvy, ale takisto aj Tlakovou sílou, důsledku, uh, uváženia, v důsledku uvažení zaťažení větrom. Tak další části som předal slovo opět kolegovi. Dostáváme se teda do další kapitoly našeho webináře, ve které bychom se chtěli zmínit o sprahování beton-beton. Řekl bych, v současné době opět velmi uh, diskutovaná věc a zároveň velmi často se na stavbách objevující věc, nejenom na stavbách, ale i v projektech. Protože spousta aktuálně stojících mostních objektů, jejichž mostovky byly vytvořeny z prefabrikovaných nosníků, ať už typu I, KA nebo podobných typů, v současné době právě prochází rekonstrukcemi, kdy spřahování beton-beton je jednou z podstatě voleb, jak ještě prodloužit životnost tady těchto mostních konstrukcí. U toho sprahování beton-beton je v první řadě vždycky potřeba rozlišit, což nám v podstatě odvisí ze statických výpočtů, zda sprahování bude sloužit pouze jako jakési konstrukční zpražení, kdy právě na již zmíněných například v mostovkách z prefabrikovaných nosníků se často tvoří vlastně na jejich, u jejich horního líce železobetonová deska, která může mít buď funkci takzvané jenom spádové vrstvy, a nebo ale může mít také funkci v podstatě nosnou, kdy její, jejím úkolem je zvýšit statickou únosnost průřezu mostovky jako takového. A to je potřeba vždy rozlišit, co je úkolem téhle nebo při návrhu zpražení. V praxi se nejčastěji z pohledu spřahování beton-beton používá jako spřahovací prvek jednoduchá zahnutá výstuž, betonářská výstuž o průměrech 8 až 12 mm. Tento průměr se nejčastěji používá v případech, kdy se jedná o spražení takzvané konstrukční, to znamená, kdy ta vrstva je čistě jenom spádová. Používají se ale také silnější spřahovací prvky průměru 16, viděl jsem v praxi i průměr 20, kdy jejich funkce ji už je právě vyvolávat jakousi tuhost na rozmezí mezi stávající konstrukcí a notbě, nově nabetonovanou, například železobetonovou deskou a zajistit dostatečně tuhé spražení. Co se týká návrhu tohoto spražení, na Hilty se můžete obrátit nebo případně na mě s kolegou, jak při návrhu v podstatě rozteče jednotlivých zprahovacích prvků, protože v praxi v podstatě se zprahování navrhuje jakýmsi stanovením nutného počtu prvků zprahovacích například na metr čtvereční a následně se stanovuje jejich průměr a následně se stanovuje jejich nutná a potřebná kotevní hloubka. Z pohledu realizace bych si zdovolil ještě zmínit, kdy asi všichni z praxe známe, že tahle metoda spřahování sebou nese velmi často tisícovky, ne li desetitisícovky návrtů, ať už do mostovky nebo do jiné části mostní konstrukce. A zde se nám v praxi velmi osvědčila technologie SafeSet, kdy tahle technologie se vlastně skládá z technologie takzvaného dutého příklepového vrtáku, které je jak už z názvu vyplývá uvnitř dutý a jeho vrtací korunka je vybavena otvory. Tento vrták je potom osazen do vrtacího kladiva, které je napojeno přímo na vysavač a při vlastně vrtání dochází k okamžitému odsávání to je odvrtané, odvrtaného betonu nebo toho odvrtaného prachu z otvoru. A ten otvor je v podstatě okamžitě připraven k aplikaci chemické kotvy. Asi si teďka dokážeme každý představit, že v případě toho, že ten otvor už je připraven k okamžitý aplikaci kotevní hmoty a není nutný ho nějakým způsobem dále dočišťovat. Dochází k další velké značné úspoře, zejména času a také financí na provádění tohoto typu zpřahování. Rádi bychom se s kolegou ještě dotkli, řekli bychom takový speciální věci z pohledu sprahování beton-beton. Hilti disponuje i čistě systémovým HILTY řešením na realizaci spřahování betonových konstrukcí. Tím prvkem, který je v tuhle chvilku použit jako spřahovací prvek, je prvek s označením HCCB. Výhodou tohoto prvku je, že dokáže, bo, že dokáže generovat opravdu velkou tuhost na rozmezí v podstatě stávající a nové nadbetonovávané konstrukce. A tento prvek se používá zejména v případech, kdy je potřeba zvýšit únosnost velmi tenkých konstrukcí. To znamená, v případě, že se jedná například o nějaké obloukové mosty, jejich vlastně konstrukce byla dimenzována takzvaně na doraz a je potřeba jít po její životnosti nějakým způsobem zrevitalizovat, zrekonstruovat, tak tenhle prvek je právě ten, který umožňuje realizaci pro velmi tenký konstrukce, kdy ta minimální hranice tloušťky železobetonové konstrukce jako té původní je 125 mm. Nyní se dostáváme ke kapitole, kterou já a zeptám se i kolegy, jestli to tak má také, vnímám jako jednu z nejkomplikovanějších disciplín vůbec z pohledu Hilti aplikací ano je to tak vlepování výstuže je jedna z nejkomplexnějších v podstatě technických aplikací které řešíme v rámci zosilování můžeme se na ně blíže pozrzeć já bych zde s dovolením chtěl říct že v podstatě detailnímu popisu různých návrhových metod na vlepování výstuže se věnuje ještě samostatný webinář který najdete na našich stránkách Ask Hilty. nicméně co myslím, že by bylo v tuhle chvilku dobrý říct, tak je za prvé, kde se s vlepovanou výstuží na mostních stavbách můžeme potkat a jaký je v podstatě jakýsi základní princip toho návrhu. S vlepovanou výstuží se můžeme potkat na mostní konstrukci, řekl bych, jak na spodní, tak i horní stavbě. Na spodní stavbě se s ní potkáváme zejména v případech rekonstrukcí mostů, případně nějakého rozširování mostů, kdy se rozšiřují stávající základové konstrukce mostů nebo se například přibetonovává nová podpěra nebo nová opěra na stávající základové konstrukce, to znamená, dimenzuje se vlepovaná výstuž jako takzvaná startovací výstuž pro betonáž tady těchto konstrukcí. Velmi častým typem nebo velmi častým místem, kde se potkáme s vlepovanou výstuží a s návrhem, je z hlaví pilířů nebo takzvané úložné prahy, které se velmi často odřezávají právě při těchto rekonstrukcích, protože bývají poškozené od zatékání vodou, rozpraskané mrazem a tak dále. Tím pádem vlastně i korozí tou výstuže, která se u těch příčníků a u těch z hlaví pilířů objevuje. A co se týká horní stavby, tam se s vlepovanou výstuží nejčastěji setkáváme, ať už v podobě zprahování, o kterém jsme se zmínili v minulé kapitole, tak například v podobě rozšiřování mostovek, kdy je potřeba na stávající most v podstatě jeho, potřeba rozšířit, tak aby se tam vlezl například nějaký nový průjezdný profil a tak dále. Co se týká jakési té základní myšlenky, kterou je potřeba si udělat při návrhu vlepování výstuže, tak to odvisí od normy, kterou pro vlep... návrh vlepované výstuže použiju. A ta volba normy a toho návrhového přístupu odvisí zejména od toho, jaký mám informace právě o té stávající konstrukci a jaké mám informace o Armokoši o té stávající konstrukci. To znamená, v případě, kdy. Potřebuji navrhovat vlepovanou výstuž do konstrukce, u které nemám informace o tom, jak je výstužená. Nedisponuji například žádnými historickými výkresy, které by zdůrazňovaly nebo zakreslovaly armokoš této konstrukce. Nebo nebyla provedena nějaká detailní diagnostika této konstrukce. A nemám absolutně žádné informace o polohách stávající výstuže ve stávající konstrukce. Pak je víceméně nutné pro návrh vlepované výstuže přistupovat takzvanou metodou jako kotva, a to znamená podle metody nebo podle normy 92 4. V případě však, že mám informace o výstužení stávající konstrukce, mám informace o polohách výstuže v té stávající konstrukce a je možné na ty výstuže ve stávající konstrukci nějakým způsobem stykovat ty nově osazované vlepované výstuže. Pak již nehledám takzvanou kotevní délku, jak si představujeme u kotev podle 92.4, ale hledám kotevní délku neboli stykovací délku na nově vlepené výstuže na tu původní výstuž a návrh se provádí pomocí normy 92.1. Dalším, řekl bych, takovým kratším tématem, o kterém myslíme, že je dobrý se zmínit, tak je kotvení svodidel. Svodidlové systémy se na stavby dodávají jako certifikovaný výrobek vlastně výrobce těchto svodidel a dodavatele těchto svodidel. A Hilti výrobky bývají velmi často součástí takzvaných TPVček nebo technických předpisů výrobce právě pro daná svodidla, kdy tahle svodidla se v podstatě zkouší takzvanou bariérovou zkouškou nebo nárazovou zkouškou, kdy Sloupky tohoto svodidla bývají z pravidla zakotveny našimi výrobky a v případě, že tenhle výrobek projde touhle bariérovou zkouškou, tak je ten výrobek certifikovaný jako systém a to včetně kotvení. Chtěl jsem tím tedy říct, že z pohledu návrhu kotvení svodidel v podstatě nic neprobíhá z naší strany, jedná se o již součást vlastně technických předpisů a součást jakéhosi certifikovaného celku výrobku daného dodavatele svodidlového systému. Nyní si řekneme něco o kotvení zábradlí. Kotvení zábradlí je už, troufnu si říct, takovou bižuterii na mostních konstrukcích, Nicméně i tak to může být někdy poměrně Složitá disciplína, zejména například u nějakých železobetonových lávek a podobně, které opravdu bývají svými průřezy navrženy na, na prostou maximální využití. A v České republice existuje požadavek, který říká, že v případě, že se jedná o návrh zábradlí na mocní konstrukci, tak návrh kotvení tohoto zábradlí nepodléhá pouze normovému zatížení, ale podléhá také požadavku, že kotvení musí být navrženo na 1,5 násobek plastického ohybového momentu sloupku zábradlí. A jenom pro porovnání bych se chtěl zeptat kolegy, zda tenhle požadavek se objevuje i ve Slovenské republice, nebo jestli to máte v praxi jinak. Ďakujem za otázku. Na Slovensku sa často nevyskytuje tento požadavek. Väčšinou sa v podstate navrhuje práve na horizontálnu silu, ktorá vlastne je definovaná práve v mieste Madla. Táto v podstate sila je definovaná aj takisto v norme Eurocode EN 1991 2. Definuje v podstate zaťažovacie účinky na samotné kotvenie, v čo, vďaka čomu je vlastne projektant si vybodiť a určiť ohybovú silu, ohybový moment a ťahú silu na samotné samotné kotvenie. Čiže je to od prípadu k prípadu, ale predpokladám, že. Toto kritérium 1,5 násobku plastického momentu únosnosti stropika se možná časom projevit i na Slovensku. Děkuji za reakci kolegy. Myslím, že na první pohled nebo na první poslech je vidět, že požadavky na realizaci a návrh kotvení jak už jsem troufale řekl, bižuterii mostu a to je zábradlí, mohou být napříč tak podobnými krajina, krajinami, jako je Česko a Slovensko, opravdu rozdílné a proto je potom i na stavbách mostu na Slovensku či v České republice vidět v podstatě rozdíl v systémovém řešení kotvení zábradlí. Nejčastějším způsobem kotvení zábradlí nebo prvkem, který se pro něj používá, tak je již zavedena lepená kotva a nějaká kotevní závitová tyč. Nicméně my jsme si tady s kolegou dovolili ještě ukázat v podstatě takovou novinku, kterou máme na trhu, která nese marketingové označení HUS4 nebo HUS4 Max. Co je její výhodou? Jedná se o jakousi kotvu, která v sobě skloubí předností jak mechanických, tak chemických kotev. Co se týká mechanických, jedná se o turbošroub, který se rázovým útahovákem vpravuje do kotevního otvoru a zařezává se do betonu, to znamená, je zde zajištěna únosnost s právě tím zařezáním kotvy do betonu. A v případě, že se tahle kotva doplní ještě i o kapsli, která vlastně v sobě obsahuje kotevní hmotu, tak dokážeme dodávat vlastně certifikát o vodotěsnosti tohoto kotevního otvoru, což pro nás, že se pohybujeme v exteriéru a na mostní konstrukci, je velmi důležitý zajistit vodotěsnost i takovýchto, řekl bych, malých kotevních otvorů. Velkou výhodou tohoto řešení je možnost rektifikace, to znamená možnost při osazování zábradlí lehonce povytáhnout ten kotevní šroub a v podstatě realizovat nějaký podlití pro právě rektifikaci sloupků zábradlí. A ještě další výhodou je v podstatě okamžitá únosnost, kde se bavíme o tom, že tahle, ačkoliv používáme jakousi chemickou, chemickou hmotu, tak ona generuje velkou, velkou rychlost zrání. Je možno tyhle kotvy plně zatěžovat v řádech do pěti minut. A nyní už poslední, ale ne méně důležitou částí, které se dotkneme, je kotvení sloupů veřejného osvětlení a nebo to mohou být případně také třeba stožáry dopravního značení. Z mé praxe je tohle problematika, která se zřeší až za chodu stavby. Velmi často sebou nese problémy, se kterými moc nikdo nepočítal. V podstatě sloupy veřejného osvětlení a nebo případně stožáru dopravního značení často bývají už jakési systémové výrobky, kdy jejich dodavatel vlastně říká ve svém technickém předpisu, na jaké účinky má být navrženo kotvení těchto sloupů. Nicméně ta kotvení nebo ty účinky nebývají vůbec malé, a jak je vidět, myslím, velice dobře i na tady tomhle obrázku, Mostní Římsa je vybavena obvykle v velkým množství příslušenství. Je to svodidlo, je to zábradlí, případně protihluková stěna, velmi často součástí té železobetonové římsy bývají ve, vevnitř zabetonované chráničky pro protahování různých optických kabelů a tak podobně, které výrazně oslabují beton ty římsy a výrazně redukují jakousi možnost kotevní oblasti. Což jde zase proti tomu, že ty účinky, které často požadují zakotvit vlastně dodavatele těchto sloupků veřejného osvětlení nebo dopravního značení, nebývají úplně malé a ve změti všech těchto příslušenství a vybavení mostní římsy je velmi často složitý hledat vůbec místo a vůbec nějaký systém, jak tohle kotvení, kotvení navrhnout. Proto bych doporučoval opravdu již vždycky v projektové dokumentaci alespoň nějakou myšlenkou mít tady tyhle věci v podstatě jakousi koordinaci veškerého příslušenství, které na tom mostě může být vyřešenou. Nicméně chápu, že to je velmi těžký, protože finální rozhodnutí o dodavatelích se vždycky realizuje až za průběhu stavby. S dovolením bych tedy teďka předal kolegovi Kšiňanovi, který by vám teďka něco řekl ještě o možnostech technologií a vedení sítí na konstrukci mosta. Tak děkujeme pěkně za slovo. V této části se budeme blíže venovat závěsným systémům a technickým řešením pro tzv. informačné systémy dělnic, v často označované aj jako ISD, a závěsným systémem odvodnění mostných konstrukcí. Na úvod by som rád možno poznamenal, čo sú to tie informačné systémy diálnic a kde sa používajú a na čo slúžia. Tak vo všeobecnosti sa jedná o v podstate sústavu telekomunikačných alebo optických káblov, ktoré slúžia na komunikáciu a signalizáciu dopravných značení jednotlivých objektov a jsou sú súčasťou diálničných stavieb na Slovensku to býva väčšinou tak, že na ďalničnej stavbe je vedená vlastne nejaká chránička, ktorá v podstate na úsekoch mostov alebo mostných objektov sa vyvádza pod podnosnú konštrukciu mosta a je vedená práve ako súčasťou samotného mostného objektu a v místě zase, kde už končí mocný objekt, tak se zase zavádza do vnútra stavby priamo do násypu, do terénu. Čo sa týká mocných objektov, tak tato táto kabelů káblov v podstatě je tvorená a vždy členená do HDP objímky alebo chráničky, která v podstate sa nachádza alebo združuje v tzv. závesoch, ktoré môžu být usporiadane, které v svojom usporiadaní majú jednotlivé chráničky, buď a to teraz rozoznáváme dve, dva typy sústav alebo rozloženia, buď pod nosnou konštrukciou mosta, kde môžu být usporiadané horizontálně, alebo vertikálně. alebo, ako si môžeme ukázat potom na dalším slajde, môžu být vedené práve v komorách samotných mostných konštrukcií. Na obrázku vľavo možno vidieť typické ako keby zavesenie závesného systému práve podnosnou nosnou konštrukciou, kde máme bližšie zobrazenie samotnú schému závesného systému aj s samotnými objímkami. Napravo možno vidieť realizaci realizáciu takéhoto, takéhoto systému, kde by sme si bližšie ale priblížili kritéria a požadované povrchové úpravy, Požaduje sa vo všeobecnosti povrchová úprava žiarový pozink o podzinku pozinku 50 až 70 mikrometrov. Spojovací materiál sa požaduje z nerezovej ocele triedy A4 a ako kotvenie pre typ závesného systému, ktorý je vedený pod nosnou konštrukciou mosta, je najčastejšie prevlaková mechanická kotva z nerezovej ocele triedy A4 čo sa týka priemerov, tak to môže byť priemer M10, M12. Najčastejšie. Tak a dostávame sa k druhému typu závesných konštrukcií. Ako som už spomenul, väčšinou pri komorových typov mostov je tento informačný systém vedený práve v sústave takýchto rámových konštrukcií, ako máme možnosť vidieť aj na obrázku nejprve naznačenou schematicky, avšak po priblížení vidíme, že je tvorená v podstate kotevným systémom, ktorý je uchytený o stropnú konštrukciu samotnej komory. Následne sa vyvádza buď konzolovými časťami alebo časťami nosníkov, kde potom prechádza do v podstate horizontálneho nosníka, na ktorom sú členené jednotlivé objímky, najčastejšie v priemere do 60 mm. Požadovaná povrchová úprava takéhoto závesu je taktiež žiarový pozink o hrúbke 50 až 70 mikrometrov. Spojovací materiál je z nerezovej ocele 3D A4. Takou zaujímavosťou, ktorá možno odlišuje uh, typ závesného systému na vonkajšej strane pod nosnou konstrukcí mosta od tohto, je, že je vysoká uh, je kladená vysoká požiadavka na chemické kotvy s elektrickou izoláciou voči tzv. blúdnym prúdom. Kotevný prvok, kotevný, samotný kotevný prvok je z nerezovej ocele triedy A4M10 najčastejšie. Tak, tu už máme vlastně pohľad na samotný návrh závesných konštrukcií. Máme tu na zobrazené v ľavej časti nějaký konkrétny príklad. Uh, tu som určite spomenul, že uh, s našou spoločnosťou uh, môžeme riešiť nielen samotné uchytenie a kotvenie takýchto závesných systémů, ale dodáváme a připravujeme celou sústavu aj, i návrh ako, ako, systém. To znamená, že Hilti takisto v našom portfóliu našim portfóliom montážnych systémov dokážeme navrhnúť aj celkový závesný systém, nielen samotné kotvenie, ale v podstate v takomto prípade sa to dodáva spolu. To znamená, že súčasťou sú ako kotvy, nerezové, potom je to tvorený takýmto, výkivnou spojkou alebo nosníkovou petkou MQP, ďalej samotným nosníkom MQ41 v povrchovej úprave žiarový pozink, samotným nosníkom, na ktorým je uchytených 6 chrániček HDP priemeru 110 mm a ktoré sú uchytené o samotný nosník pomocou objímiek a samotných, svorníků uh, samotných svorníkov zavitových tyčí. Tak, na pravé strane už máme možnost vidieť uh, samotný samotné pohľad z realizácie pod nosnou konštrukciou, už vidíme nainštalované jednotlivé závesy. Ďalším uh, takýmto príkladom návrhu závesných konštrukcií je aj tzv. výkyvný záves, ktorého hlavnou časťou je nosníková petka MQP, kterou vlastnosťou je to, že sa dokáže potáčať kolmo na smer pozložné osy mosta. Táto vlastnosť je veľmi priaznivá, pretože zaistuje vždycky zvislé vedenie samotných, uh, samotných objímok tak, že zaistuje v podstate smerové vedenie pozlož osy mosta a nekopíruje sklon nosnej konštrukcie, čo je veľmi dôležité. Takisto ďalšou časťou je samotný nosník MQ41, který je vlastne z nášho portfolia montážnych systémov, ďalej tvorený polobímkami a sústavou spojovacích čapov a jednotlivých svorníků. Čo sa týká závesných systémov pre uchytenie ISD v komorách mostov, tak tu máme zobrazené dva takéto prípady, kde jsme v podstate dokázali navrhnúť uchytenie z takýchto združených menších objímok o priemeru 60 mm. Prvým takou, prvou takou požiadavkou na projekte bolo uchytenie priamo o stropnú konštrukciu práve z důvodu výškového rozdelenia a výškových prekážok v priebehu revízií pri vizuálních kontrolách samotných závesných systémov, tak z důvodu prekážky bola požiadavka, aby sa samotné nosníky zafixovali o stropnú konštrukciu. A druhým typom je v podstate takáto obmena, ktorá vlastne má v sebe zakomponované aj takéto konzoly z nosníka MQ41, v dôsledku čoho je v podstate hlavná, hlavný nosník rektifikovateľný po výške. Tento typ závesu sa predovšetkým navrhuje v miestach stúženia samotných komor, to znamená v miestach priečníkov. A ta výšková rektifikovateľnosť tohto samotného nosníka je veľmi příjemná vlastnosť práve pre zachovanie samozrejme výškového vedenia jednotlivých chrániček. Nemenej podstatným detailem je takisto aj požiadavka na elektrickú izoláciu samotných kotiev, ako som už spomenul, ktorá musí byť s otestovaným certifikátom pre elektrický odpor. My jsme použili kotvy HVU, které jsou vlastně chemické patrony so svorníkom HAS. Čo se týká odvodnění mosta a drenážních systémov, tak Podobně jako v případě informačních systémov, i tu nám dokážeme navrhovat jednotlivé, jednotlivé závěsné systémy a soustavu pevných bodů a klzných uložení v podložném smere samotného samotného mosta, kde se v podstatě uchytávají jednotlivé potrubia. V rámci našeho portfolia inštalačných systémov máme viacero profilov, napríklad aj profil MT, ktorý je určený na primárne ťažšie profily a ťažšie zaťaženia. A takisto aj v prípade požiadaviek na zvýšený, zvýšené požiadavky na elektrický odpor, tak dokážeme aj tieto, aj tieto kotvenia aplikovať do nosné konštrukcie. Čo se týká diagnostiky železobetonových konstrukcí, to je oblast, která se nejčastěji uplatňuje právě pri rekonštrukciách mostov, ktoré sú v súčasnej dobe na Slovensku velmi aktuálna téma. Jedná sa v podstate o nedestruktívnu metodiku a detekcie, detekciu samotnej betonárskej výstuže, která se nachádza vo vnútri nosných a dokážeme v podstate tak zistiť a mať prehľad o kompletnej výstuži samotných konstrukcí, či už nějakých nosníků, pilierů, základových prvků, ale takisto aj různých trámů a podobně. V u naše společnosti je takisto aj detekčná technika, kde máme v podstate vyvinuté dva také hlavné prístroje. Prvý z nich je detektor Ferroscan PS300, ktorý funguje na principu elektromagnetické indukcie a dokáže detekovať výstuž v betoně, zistiť velmi presne jeho samotnú polohu, slúži na meranie takisto aj hĺbky kryťa výstuže, priemere výstuže a takisto aj osových vzdialeností jednotlivých, jednotlivých prútov. Čo by som spomenul, ako môžete vidieť na obrázku, tak samotný skener sa skladá z takých dvoch hlavných častí. Prvou je dotyková obrazovka, kde pri skenovaní v podstate si môžeme priamo navoliť jednotlivý mód skenovania, ale takisto a máme velmi rýchly prehľad o tom, čo aktuálně vidíme. Stroj nebo skener takisto obsahuje aj snímač a, so zvukovou signalizáciou, ale aj optickou. To znamená, že vieme presne detekovať v danom mieste, a, kde se sa nachádza samotná výstuž a rovnou ji aj a, na základový materiál naznačiť. Hloubka detekcie na lokalizáciu predmetov je tu na 200 mm udávaná. A Druhým takýmto ďalším skenerom z nášho portfólia je Georadar PS1000 x -scan. Jedná sa v podstate o radarový prístroj, ktorý, ktorý dokáže detekovať rôzne predmety, nielen ocelové. Primárne sa používá na detekciu nejakých plastových alebo ocelových potrubí, na určenie vrtacích zón, na detekciu káblov, dutin v základovom materiáli a podobně. Maximálnu maximálnou hĺbku detekcie na lokáciu tu na uvádzame 300 mm. Tak tu by som upriamil pozornosť na našu vzdelávaciu platformu pre projektantov Ask Hilti, kde sa nachádza náš odborný obsah. Je to priestor, kde môžete klás vaše otázky kde, se sa takisto nachádzajú naše webináre, ale aj odborné články, v ktorých sa môžete dočítať mnoho zaujímavých informácií, či už z inžinierských aplikácií, ale takisto aj technických riešení. Tak a nachádzame sa na závere našeho webináru. A kde by som sa chcel vám pekne za vašu pozornosť a teším sa na našu spoluprácu. Takisto je tu priestor aj na vaše otázky.